Jo, když jsem poprvé objevil domek pod Zvičinou, ihned jsem věděl, že tohle se bude mojí starý líbit. Oba jsme potřebovali vypadnout z Hollywoodu na nějaký čas a tenhle domek pro nás byla jasná volba. S mým dvouplošníkem jsme přiletěli rovnou na Třebihoštský letiště a k domku jsme došli pěšky. Cestou jsme zastavili u Lípy na jedno točený, kde jsem mimo jiné zjistil, že Zvičina není kdejaký kopec, ale že je to hora. Málem jsem dostal do huby, když jsem řekl, že si stejně myslím, že je to jenom kopec. Domek nás ohromil. Ne tak úplně svou velikostí. Doma mám podobně velkou kůlnu na dříví. Ohromilo nás, jak je všechno uvnitř i venku, do detailu promyšlený, čistý a udržovaný. Moje žena si pochvalovala zahrádku s ovocem a zeleninou, ze kterými udělala čupr jídlo. A mně se zase líbila prosklená terasa, kde jsem si vždycky rád poseděl. To nejlepší ale přišlo hned po tom, co jsme opekli špekáčky z Teska. Natrhal jsem trochu máty ze zahrádky a udělal libový močíto. Ostatně moje žena říká, že dělám nejlepší močíto pod sluncem a já si myslím, že má pravdu. Se Sklenkou jsme si sedli do vyhřátý výřivky a pozorovali hvězdy. Byl to krásný okamžik, dokud jsem nezjistil, že jsem místo máty omylem natrhal šnitlík. Močíto chutnalo trochu jako bramborovej salát, ale co hlavně, že to mělo grády. Druhý den jsme si půjčili kola a vyrazili na vejlet do Kuxu. Cesta byla krásná, ale já už po pár kilometrech začal litovat. Manželka šlapala do pedálu jako závodnice Tour de France. Pojeď, to zvládneš, pinďourku, povzbuzovala mě, zatímco já lapal po dechu. Takže, ptáš se, jestli jsme si ten pobyt užili? Tak to si kuř, že jo? Už se nemůžu dočkat, až mi dají v práci volno a přiletíme zas.